Takže ahoj, já jsem Lomina1 a zdravím vás u tohoto videa. V tomto videu bych chtěla pomstit Wendy. Já jsem jí dala do čaje hodně soli. Ona si ode mě žádala sůl. A netrhá čaj. No, tak já jsem jí to tam dala. No, tak já to tady někde nastražím. Tak, prosím. Já už jdu si pro ten čaj z toho záchodu, jo? Jo, díky. Trochu takhle. Oh, fuj! Sorry, že jsem tam flusla, ale fuj! Proč by to udělala? To máš za to, že jsi vyskočila ze skříně na mě. Prank! No tak to je naprosto pitomej prank, vole. To nechceš snad jako, abych se udusila na ty soli. Já jsem ti žádala o čistoučkej, sladoučkej, černoučkej čajíček. A ne o slánej hnusnej čaj. Ty vole. Hej, ale ještě natáčíme. My natáčíme. Jo, natáčíme. Nejedno. Tak, já se s váma budu loučit. Tak čau.